jak se tam vejde 200 litrů nějakého postřiku takhle do spodu. A říkal mi, že dneska tady má přistavní hasiče, že prý během 20 vteřin to naplněj. To jsme viděli včera, hasič už tam veze tu hadici. Hadici. Veze, nese, jsem chtěl říct. Ale má pěknou průdnici a že prý kolkostníci se to naučili plnit daleko dřív. Tak dneska jim to změříme, uvidíme co já. Jinak Robinson 44 je to lehký křídlový vrtulník americké výroby. Jeho prototyp vzletl v roku 1990. Prostě, jak jsi říkal včera, dneska ti to neřeknu schválně, že prototyp vznikl v roce 1990 a do výroby lítá v roku 92. Tři. A bylo vyrobeno něco okolo přes 5300 kusů tohoto vrtulníku. Je to následovník Robinson 22, ten byl dvoumístnej. V testu inteligence nebo IQ testu, když byl následovník Robinson 22 a on je Robinson 44, tak ten, co bude po něm, bude Robinson kolik? 66. Na mě jeden bod. A jaký je mezi nima rozdíl? Mezi čím a kým? Pozor, že Robinson 66, už v naší republice je, jo. Je na letišti mladý. A je to, ten má takhle, ty mají pístový motory a ten má, jaký motor? Nepístový. Proudovej, právně, vynikající. Můj motor má snad takhle ten motor. A ten má pístový. Takže já jsem Sokol má. Upozorňuji všechny, že ten postřik je ekologicky nezávadný a že během produkce nedojde k žádnému usmrcení jakékoliv zvěře. Živé bytosti. No, kde jaký brouk přežije, kdy nám tady za chvilku budou hrát, taky když nám vypustějí, ale... Musím pustit Františkovi Beatles, tak to pozná od toho Bon Joviho. A tady bude asi plnění, dopadne na to. Teď. Já ještě to neteče, nevidím hadice z kruce. A mají napojeno. Pět. Ještě neteče voda. Teď teče voda. 10.5. Jirko, dávaj pozor, ty si zabiješ v hadici tady. 11. Tak a teď už to stříkají ty ostříkovači do předního skla, tak je to plný. A bylo to přesně 17,5 vteřiny. Jezeráci opět vítězej. A nás nezblbnete. Já jsem teď mluvil s Pepíkem a on říkal, oni ty blbci mi to dali úplně plný, tak než nám bude zalejvat zahrádku a skalku, takže prý to musí trošičku vystříkat. Helejte, a teď se to povedlo pěkně. To je nádhera. Já si myslím, že i fotografové si dneska přijdou na své. Tohle to podle mě nikdo nestříká. Takhle krásně stříkat nemůžu. Máš tam tu babu. Jo, děkuju. We'll be right back.
Hráček to stihnul, tam byl ten vír, až hodně fotograf stihl vyfotit vír, vodní vír, postříkový vodní vír. Fotil, 44 minut.